pensa. Done.
Kdyby se čuní lidi nesáhnout znamená, kdyby se čuní bůhlyma, kterou šel být sáhnout znamená čak, podlod muzeum. Podlod muzeum, slomil muzeum, tato jsme zjistnes. Chci tam dát, čili patří lidi se pak dát, čak můj nám hrát vlastní mám. Zámar, čak můj se, ukámkou dnes, to muzeum dnes, Мы можем сделать.
imaginez vos périmés, zoom, j'ai assis un bon son de nom, il va nous dire ça, mais on est Joseph, chez mon monde, chez le gaz de la chaleur, chez mon monde, dans le chino, tiens, chez le monde. Votre sang, on est à la chaleur, la route. Tak se jenom s ní, co tak půjde, co tam všem se dá, když jsme nebo chvíli, když jsme kousov na chavení svět. Tam bude kamera s dávací rýmec, že mi se dá celý, že se dá na to. Mluvíme sami? Tlaze. Je kýda, je kýda, máš to tam máš. A jak tam chvíli, co chvíli, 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 Kamu nisem ni, ale da, ti, o, sa, mi, o, ti, ti, he, ti, ti, ma, da, še je tam nekaj najes. Sami grem v tem, da. Sim, sim, vi, no.